Přijďte, přihlaste se na talentové zkoušky. Nemusíte se bát. My vás tady všechno potom, pokud se dostanete, pokud budete přijatí, tak vás naučíme. To pole působnosti a těch poznatků, znalostí, které tady můžete získat, je velké, je pestré, ať už jsou to 2D počítačové programy nebo 3D počítačové programy, se kterými je velké uplatnění. Žáci se nám hodně dostávají na vysoké školy, ale samozřejmě, pokud se někdo rozhodne, že nechce na vysokou školu, tak má velké možnosti, kde se potom uplatnit, ať už jsou to interiérové firmy, designerské studia, grafická studia. Jmenuji se Hana Albrechtová a jsem vedoucí oboru průmyslový design. Obor průmyslový design je obor, který má dvě zaměření. Je to design výrobků a design obalů. Design výrobků, jak už v podstatě napovídá ten samotný název, tak se věnuje, nebo žáci se věnují řešení designu různých předmětů, různých produktů. Ať už je to od vlastně jednoduchých předmětů, jako jsou různé nářadí, nástroje, přes domácí spotřebiče, elektrospotřebiče, třeba i městský mobiliář, nebo dejme tomu i třeba dopravní prostředky. Design obalů je vlastně obor, který se věnuje řešení designu obalů. Žáci vlastně obaly navrhují, ale i realizují. Průmyslový design je, ať už to nebo ono zaměření, je velmi všestranné. Základním nástrojem designéra je tuška. Takže aby mu uměl svoji myšlenku přenést na papír, ale potom postupně přichází s vyšším ročníkem na řadu počítač. Ve druhém ročníku začíná Adobe, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator. Potom ve třetím ročníku přichází na řadu 3D virtuální modelování v programu Rhinoceros. Když absolvují naší školu, mají velmi nůžky otevřené a mohou jít ať už do grafických třeba studií, nebo mohou jít do designerských studií. Náš obor klade velký důraz na technologické vybavení. Máme tady dvě učebny, které jsou vybaveny počítači, kdy každý žák má svůj počítač. Jsou tady grafické tablety, které používají právě také pro skicování. Máme 3D tiskárny, které se využívají právě ve třetím, čtvrtém ročníku. Dále jsme vybaveni laserem. Nicméně, protože ten laser je perfektní, ale papír opaluje, tak jsme se snažili, abychom měli stolní řezací plotr. První, druhý ročník, kde žáci, ať už je to teda design výrobku, zaměření nebo design obalů, se věnují modelovým studiím, kresebným studiím různých přírodních útvarů. Učí se právě zpracovávat třeba materiál. U designu výrobku je to sádra, plast, HPS, houževnatý polystyren. U samozřejmě obalu, tam je hlavním materiálem papír v různé podobě. Od těch různých kompozic přecházejí potom k řešení nějakých jednoduchých třeba produktů anebo jednoduchých obalů. Zatímco v tom třetím, čtvrtém ročníku, tam už nastává teda samotná designerská tvorba, kdy už se věnují svému řešení. Tam samozřejmě hodně staví na tom, co se v tom prvním, druhém ročníku naučili, jak zvládají pracovat s materiálem, a tam už je velký prostor vlastně pro ně, aby se sami prezentovali, aby se sami vyjádřili v názoru na nějaké konkrétní téma. Potom žáci ve třetím ročníku mají takzvanou povinnou praxi.
která je 14-denní, najdou firmu, která odpovídá, dá se říct, profilu absolventa. Mohou to být samozřejmě teď přes třeba Erasmus, nám žáci vyjíždějí i do zahraničí, kde mohou právě taky absolvovat praxi. Máme velmi dobrou zkušenost třeba s opavskou společností Model Obaly. Zároveň třeba mohou chodit do nějakých interiérových firem, grafických studií, architektonických studií. Tam vlastně těch 14 dní pracují na nějakém konkrétním úkole. Téměř každý rok nás osloví nějaké firmy zvenčí, klienti, kteří chtějí vytvořit, navrhnout, dejme tomu, obal na nějaký svůj produkt. V minulosti jsme řešili obaly na čokolády, tady pro jednu ostravskou čokoládovnu, nebo jsme řešili obaly na kosmetiku, konkrétně na mýdla. Přenosné obaly s funkcí přenosu dortů, cukrovinek a tak dále. Zároveň také se hodně účastníme soutěží. Mohu jmenovat třeba soutěž Model Young Package neboli Mladý obal a žáci nám už několikrát vyhráli prestižní, v podstatě první, druhé, třetí místa. Loni nám žákyně Lea Romanovská právě vyhrála první místo v kategorii středních škol se svým obalem na čínské knedlíčky a zase se nám dostali dva žáci mezi oceněné. Jakou cenu si přivezeme, to se teprve dozvíme. Přijímací řízení k nám na obor probíhá v podstatě celkem brzo. Je to hned po Vánocích, začátkem ledna. Žáci si přináší jednak složku svých prací, mělo by tam být nějakých 20, minimálně 20 prací. Vždycky vítáme, když ty práce prostorové jsou nafocené. Potom oni vlastně za tady tyto domácí práce získávají určitý počet bodů, no a pak pracují celkem na třech úkolech. První úkol je kresebný a potom přecházejí a řeší nějaký už oborový úkol. Jsou to dva úkoly, obvykle jeden je směřován na zaměření design výrobku, druhý je směřován na obal, takže mohou to být úkoly typu navrhněte počítačovou myš. U toho druhého úkolu, který je oborový, ten je zaměřený na design obalu, takže tam mohou třeba řešit design na nějaké bonbony, čokolády, cukrovinky. Za tu dobu, co tady učím, tak se nám velmi žáci dostávají na vysoké školy, ať už je to Vysoká škola umělecko-průmyslová v Praze, nebo je to Baťova univerzita ve Zlíně. V minulosti nám slečna taky šla studovat do Londýna na vysokou školu. Náš obor se prezentuje na různých akcích. Určitě nás čekají teď v nejbližší době workshopy na akci Talent City Ostrava. Další plánujeme vlastně takovou soutěž pro uchazeče k nám na studium. Budou vytvářet papírovou vánoční ozdobu. Dále každoročně se účastníme muzejní noci. U nás se tady ta akce jmenuje Zahradní slavnost. Letos by to mohlo být i spojeno s výstavou klauzurních prací, protože termín to dovoluje, takže určitě ten kontakt s tou veřejností bude super.